Tak se ukaž, Blačku. Platný pokus. Nebo kus to z kopečka. Ale vole, vytejká tam zase benzín dole. Ej, no. Přikrávo. To je nebyl. Teď co ti je? No, ten plyn. Dělej, jsi kokot. Já normálně kámo dávám plyn a ono to nic nedělá. Ale už se dívá brácha Vidrová a tu Kozelková. Tam máš rezervu, ty debile! Vzal, ty vole. Ach jo. Kamarádi, nostalgie jako svině, na tomhle jsme lítali, když nám bylo asi 10, ty vole. No, lítali, dneska už nelítáme. Vzal si ho, co? Vole, tam skuteru. Tam máš rezervu, ty trotle? Ne, už jsem zapnul. Tak jo. A hotovo. Fuj. Já piči ten karbec, ty vole, piči, ono se to přechlastává, podle mě. Se tam toho teče hrozně moc, vole. Chtěl vyčistit, Teď to přiškrť na půl jenom. jako benzín, jo. No. A mě vyšel někam pryč tady odsaď. A mně je to jedno. Počkej, až jí to uletí pod rukama. Chtěl vyčistit, vole. Ukáž, pojď mi za chvíli ten stres. Už je můžu, ty vole. Jo. Končím, sedu na to. Nech to dám, se pak na to chci podívat. Návod, drž to chvíli. Kateřina píše. Tak co, válíš se doma? To roztačíš sám? Dělej
Máš vyplej benzín, vole, si ho pak zapni. Už to jede. Kámoška se kouká. Hele, ser na to, tak to dáme. Já bych to dal třeba v příští týden, bych to dal dohromady.